Ahoj, já jsem Eda. Přiletěl jsem tady k oceánu, protože bych chtěl vidět zvířátka z podmořského světa. Ale my ptáci nemůžeme do vody. Ahoj, Edo. Rád tě poznávám. Já jsem Maui. Edo, řeknu ti tajemství. Můžu ti podmořský svět ukázat. Umím totiž kouzlo, díky kterému se přeneseme do bubliny, kde můžeme dýchat a pozorovat podmořský svět. Co na to říkáš? To vážně umíš? Tak jdeme na to. Dobře. Edo, kamarádi, vítejte v podmořském světě. Teď můžete hádat, jaké zvíře se ukrývá za tímto stínem. Ano, pokud jste řekli delfín, měli jste pravdu. Tak tohle je delfín. Jsou to nejlepší plavci. Jsou to takoví podvodní akrobati. Jo, a delfíni jsou taky velmi chytří. Je, ti jsou parádní. Pojďme na dalšího mořského živočicha. Uhodli jste, co je tohle? Jo, je to mořská želva. Seznámte se s krásnou mořskou želvou. Mají tvrdý krunýř, který je chrání. I když jsou na souši pomalé, ve vodě plavou rychle a elegantně. Mořské želvy tráví většinu svého života v oceánu, ale na pevninu se vrací, aby nakladly vajíčka a z těch vajíček se líhnou malé želvičky. Je, ty jsou roztomilé. Edo, a co ti připomíná tohle? No, vypadá to úplně stejně jako hvězdička. No vždyť jo, je to mořská hvězdice. Zajímavé je, že hvězdice nemají mozek ani krev. Najít je můžeme na mořském dně, kde se přichytávají ke skalám a hledají si potravu. Tak co? Poznáváte ho? Ano, to je žralok. Viděl jsem ho v televizi. Pozor, blíží se žralok. Ale nebojte se, většina žraloků není nebezpečná. Žraloci mají spoustu zubů a jsou skvělí lovci. Někteří žraloci, jako například žralok velrybí, jsou obrovští, ale jedí jen malé rybičky. Žraloci mají výborný čich a dokážou ucítit kořist na velkou vzdálenost. Kamarádi, hádejte, kdo je tohle? Ano, je to mořský koník. Mořští koníci jsou velmi zajímaví tvorové. Jejich hlavička připomíná hlavu koně. Jsou to mistři v maskování, často totiž splývají s mořskými rostlinami, takže je těžké je najít. Ale nejúžasnější na mořských konících je to, že to jsou taťkové, kdo nosí miminka. Ano, správně. Samečci mají na břiše zvláštní kapsu, kam samička naklade vajíčka. Tatínek pak vajíčka chrání, dokud se nevylíhnou malí mořští koníci, kteří pak plují do světa. A co tohle? Poznáváte ho někdo? Tak to teda vážně nevím. Kdo řekl rejnok, měl pravdu. Rejnok je jako podvodní létající koberec. Má ploché tělo a široká křídla, která mu umožňují elegantně plavat pod vodou. Někteří rejnoci mají jedovatý osten na ocase, kterým se brání před nepřáteli. Rejnoci často odpočívají na dně oceánu a zahrabávají se do písku. Je, tohle je chobotnice, že jo? Výborně, Edo. Chobotnice je velmi chytrý mořský tvor. Dokáže například měnit barvy a přizpůsobit se tak prostředí. Když se cítí v nebezpečí, vypustí ingoust a rychle utečou. A víte, že mají 3 srdce a hned několik mozků? Teda, to je zajímavé.
A víte, jak se říká téhle podmořské tanečnici? Ano, je to medúza. Medúzy jsou průhledné a mají dlouhé chapadla. Některé medúzy mohou svítit ve tmě, což je opravdu kouzelné. Ale pozor, i když vypadají křehce, dokážou se dobře bránit svými žahavými chapadly. Kamarádi, v mořích a oceánech žije ještě spoustu dalších rybiček a živočichů, tak se nakonec můžete ještě podívat na některé z nich. Maui, děkuji ti, že jsi nám ukázal úžasný podmořský svět. A kamarádi, pokud se vám video líbilo, dejte nám like a odběr. Tak zase příště, ahoj!